Zdravím vás na kanále Genies TV, kde společně rozbalujeme nejrůznější zboží z Číny a dneska budeme rozbalovat hned dvě zásilky z AliExpressu. A hned na začátek připomínám, že pokud minulý video, kde rozbaluji Bluetooth repráček Xiaomi z Gearbestu nazbírá 500 lajků, tak udělám unboxing na mobil z Číny. Tak nezapomeň tam dát like a taky brzy nás na kanále bude 3000, proto uspořádáme soutěž v naší skupině na Facebooku. Budem soutěžit u Bluetooth reproduktor Mini X6, který jste taky už mohli vidět v mých videích. Stačí, abyste mě odebírali na YouTube a sdíleli soutěžní příspěvek na Facebooku. Podrobnější info najdete pod videem a ve skupině na Facebooku u soutěžního příspěvku. A teď už k rozbalování. Objednával jsem si čistící slis na klávesnici, stál přibližně 40 korun a dorazil cca za 2 týdny. Jak je vidět ve videu, docela se trhá a zůstávají kousky slizu na rukou. Nedoporučuji nechat roztéct slis na klávesnici a mezi tím jít třeba dělat kafe, protože už byste ho z té klávesnice nemuseli vyndat. Po aplikaci slizu bylo vidět, že třeba prácha drobné nečistoty opravdu zmizely z klávesnice. Já jsem schválně pro tohle video nechal trochu zaprasit klávesnici, jak můžete vidět. Takže když chcete použít k čištění vaší klávesnice tenhle způsob, dole pod videem nechám odkaz na slis, kde se dá koupit. A teď ta druhá věc. Tady budeme rozbalovat USB vysavač na klávesnici. Stál stejně jako slis, a to 40 korun. V balení najdeme dva nástavce. Na samotném vysavači je dioda, která nám podsvícuje místo, kde vysáváme. Já osobně jsem se na tenhle vysavač hrozně těšil, čekal jsem, až mi přijde, abych ho vyzkoušel, ale byl jsem docela zklamaný. Po zapnutí vysavač vydává hrozně hlasitý zvuk a až tolik toho nevysaje, proto vám by ho nedoporučoval kupovat, pokud teda nejste Adrian Mank ze seriálu Můj přítel Mank, a pokud jste, dole pod videem najdete odkaz, kde se vysavač dá koupit. A teď přijde ukázka, jak vysavač vysává a jaký hluk vydává. A to je pro dnešek vše, dej odběr, aby si nezmeškal další unboxing na cool věci, měj se krásně a čus.